Tak, miláčci, váš domácí úkol na tento týden bude na takovýto samostatný list papíru, na ležato, nahoru si namalujete nebo vlepíte nějaké svoje oblíbené zvířátko. Já moc malovat neumím, tak jsem namalovala takhle pracovně jedno prase. A čtyřmi typy záporu, čtyřmi typy sloves toto zvíře popíšete. Od každého si představuju čtyři věty. Takže čtyři věty, jaké prase není. Já jsem napsala: pig isn't small, pig isn't black, pig isn't a pet a pig isn't from a zoo. Vy si vymyslíte vaše zvíře, ano? Další slovesem je, co prase nemá. Pig hasn't got wings, pig hasn't got a beak, nemá zobák. Pig hasn't got a thick fur, nemá hustou srst. A pig hasn't got six legs. Tady si všimněte, že srst, fur, je v jednotném čísle a proto předtím musí být ten neurčitý člen a thick fur. Kdežto tady šest nohou je v množném čísle, je tady to písmenko S, proto před ním ten neurčitý člen není. Tak, dalším slovesem bude sloveso can't, co prase nedokáže, co neumí nebo co nemůže. Pig can't fly, o tom nelze pochybovat. Pig can't write, pig can't dance a pig can't work. Vidíte, tady žádný písmenko u toho SK není. Tak a poslední je sloveso všechna ostatní slovesa a tady použijeme právě ten zápor z doesn't. Pig doesn't lay eggs, neklade vejce. Pig doesn't sleep in bed, že nám nespí v posteli. Pig doesn't read books. A pig doesn't go to school. Tak, miláčci, takhle si představuju váš domácí úkol. Hodně štěstí a pěkné obrázky.